Ahoj, zdravím vás, Itálie. Jsme právě v kempu Marina di Venezia a za mnou už vidíte vodní svět, který je tu v rámci toho kempování. A jsme tady skoro každý den a celý den, protože děti to tady milují, je to tady opravdu úplně perfektní. Malý bazénky pro děti, velký plovací, obrovský tobogán, no prostě pecka. Tak se pojďte podívat, jak to tady vypadá. Oh, sorry, man.